Vidíte čtyři hosty dnešní tiskové konference a dovolte mi je tedy představit. Jako první ministr vnitra České republiky Vít Rakušan. Dobrý den. Vedle něj stojí eurokomisařka pro vnitřní věci Ylva Johansson. Vedle ní ministr vnitřních věcí Republiky Severní Makedonie Oliver Spasovský. A jako další zástupce vedoucího sekretariátu Rady pro migraci, krajiny a diasporu v zahraničí spadající pod parlament Kyrgyzstánu Ulan Nogoybájev. A nyní prosím pana ministra o jeho slovo. Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové.